a je nic, jo? Jako bys takhle, tak to netrefíš. Ale s tím nevímá. Pomoj si, kurva! A jedeme, kluci! Adam nahrává trati vzduchem. No. No hraje na hovno, no, teď to řekni. Ne, to je nevíte, teď to říká, že nahrává vzduchem. Tak to si nemyslím. No, nelíbí se mě dneska. Humpavec, humpavec, jedeme, kluci! Mě se kromě počátku dvího počátku, tak mi to moc nelíbí vůbec. Tomáši, tak po něm! Pojď, pojď do balonu! Netočte se, kluci, jedeme! Hrajeme na špičky! Pojď, jedeme, bojom pěnice! To je krása, přírása! To je ono, výborně! No, z doruky teda. Hojďa, potečím! Hojďa, potečím! Hojďa, potečím! Hojďa, potečím! Hojďa, potečím! To je trojka, ne dvojka. To je trojka. To je hned vedle. Já jsem slyšel jaký dvojka. Humpo, lec, kluci, jedeme. Pěkný a otočíme to. Tomáši, makej. Jeden. Myslím, tam nemá stůl. Musí po něm, rychle. Pojď. Martine, makej. Adam, Kejska, udělej ty ten krok. On už nemá sílu, je potřeba vystřídat. On včera to odtáhl a... Adam a vystřídej, on nemůže. No, tak to jí teple se mi nedí. A to ještě musí to čemu hadrát. To je odpoledne, nebo? To je tu jde mini. Tomáši, góla! Dobrý den. Tam dávají přednosti. Jeden před druhým se dává přednost. Výborně! Krásně! Vojto! Krásná přírázka, to je ono! Vyšlo! On má trojku! Trojka! Kolik to bude? Pět dva. Ale kolik jsme dostali, kolik jsme dali. Když to mě zajímá, víc než kolik. Vídeš, ale. Jiný to. Ale, 4-2 prohráli. Ne 5-2. To jsou ti malí? A jak je? 4-2. Vyhrál kdo? Medvědi, co vyhrál. A ty druzí malí? Ty druzí malí ne? To nevím, to nevím. Pěkný, a jedeme, kluci! Makej, makej! Makej! Jo, jako začátečíc, ale udělali fakt nepokrát. Nech to. A pojď v klidu hádat. Teď se tam sypou. A? Tři aspoň ten člověk. Thank you.
Máchna, podívej, posuneme se dozadu, hrajte. Oto, pojď dopředu, pojď, pojď, pojď. Ani neprvrný. Dívej se, mám zachyceně ruky, Marky. Sobě. Tome, tady máš hráče! Pojď to prohrá! Pojď to do brankáře! Pojď, pojď to je tvoje! Ještě! Ještě! Ježiš, ty tam běháš trinko. Nejdřív bol. Pojď, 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 pojď. Vy máš kopé, potravu. Když znáš to tak taky, když si to plnou na záradě nebude jít na kudy, to jsou pecky. Přijdeš na zápas, to on to tím nevyskojí. Ale ne, já rozumím, že si to můžu do brány, chytám to a to mě bude jít se. A to mě pokonče na zápase nemůžu to chtěli. Když tam nikdo nejde! Když tam nikdo nejde! Když tam nikdo nejde! Jo, tak. Pojď, Ondrade, pojď na! Ještě! A jedeme, Humpole, kluci, Tome, máš! A jedeme, kluci! Dobrý! No nic! Pojď dlouhej! Tome, jdi! Tome, jdi! Pěkný! Hezký! A gol! Gol! Yeah. Joj, to nie je Vojta! Po chvíli spíš tu přihrávku, no. Jo, jasný, no, tak tady to... Jo. Víte, mě to zajímá, to byl hád, A jdeme, kluci! Matejku, na balón! Tohle tam nezatlačíš, to tam musí jít čít. Náda má tady! Všechno. Pojď, Naďo! Uteče mu ten aut. Já už aspoň vím, čím nikdy v životě nechci být, to kameramanem. Tak jsi díval na Eon Cup? Díval jsem se na vylosování. Vy máte lehkou skupinu, my těžkou. Vy máte těžkou. My máme hodně těžkou. Jo. A my nebudeme jako jeden. My musíme hrát za Bíteš.
No nemusíme, ale máme budem. No. Je to zvlášť. Ještě máš 14 dní na správné rozhodnutí. Bych se musel odstěhovat. Ale ještě to. Výborně, Vojto. Nepust, Adame, nepust. Hele, ještě zabojuj. Dobře, dobře.